rozhovory Ondřeje Němce s bojovníky. Fightcast. Tvůj vlastně nejúspěšnější svěřenec je jednoznačně Mach Muradov v současnosti. Měl jsi s ním někdy nějaké období jakoby trablu, myslíš? Bylo to s ním někdy těžší? Mně přijde, že on tě hrozně respektuje, že to tak, jestli jsi s ním měl někdy problémy. Nevím, jestli se to dá nazvat jako problémy, ale samozřejmě, co se týče nějakého rozvoje morálního a nějaký rozvoje, nebo obecního rozvoje, tak si myslím, že ještě má hodně věcí, na kterých musí pracovat. A snažíš se ho ještě... Bohužel jako na něj nemám takový vliv, jaký bych chtěl mít. Proto tak často jezdí domů do no, teďka že ho samozřejmě po zápase on zmizel, dělal tam vlastní turnaj, má tam nějaké svoje aktivity, business aktivity, teďka se jakoby pouští tady tím směrem a teď tady bylo 14 dní a zase tam jela, protože zase připravuje další turnaj a zase tam má nějaké aktivity, takže to vypadá, že veškeré své aktivity směřuje spíš tím směrem tam nahoru. Myslíš, že má teda, nebo cítíš, že možná tam bude chtít přistat? Nebo jak to ty vnímáš? No tak v současné chvíli cítím to, že tam je taková modla. Hmm. A má tam samozřejmě jakoby všechno, co potřebuje. Což asi tady, nebo co potřebuje. Má tam ten obdiv, který on sice je i tady, ale tam je to mnohem širší měřítku. Navíc tam je jako... už poměrně dobře zajištěný z těch vyšších kruhů. A jestliže spolupracuje se synem prezidenta, tak prostě kam bys to chtěl dotáhnout, vejš, jo? Tam už jakoby se dál... Jo, může být prezidentem, no. Fightcast. Že jsi prchal od nějaké mile? Ty máš normální auto, ty nepotřebuješ úpravu? Od roba řidičák. Mám. Ale spíš si připravil jako táta kolikrát, jo, protože oni se mnou přijdou, protože jsem měl takové věci, že se nestačím divit. Ale samozřejmě ta podpora tam taky nějaká musí být, je to spíš jako před tím zápasem, ale... Fightcast.